Ahoj, jsem Aki a vítám se dalších simíků. Dneska, jak jsem slíbila, dneska budeme nechávat vyrůst obě dvě naše dcery, protože zrovna mají vyrůst ve stejný den, což je skvělý. Ale zároveň já už to zapínám teďka, ne až večer, kdy jsme všichni doma, ale už teďka, protože šla jsem s maminkou do práce a strašně zajímavá věc se mi stala, nebo respektive úplně nová, kterou já neznám, jo. Přišla jsem do práce a z ničeho nic, měla jsem tady něco napsaného, já to nečetla, jo, prostě jsem dala odkliknout. Zároveň jsou u tady novinky, to vám pak ukážu. Ale objevil se mi tady robot. Laboratorní technik a on je to robot a já ho můžu opravit nebo zavolat odborníka, což upřímně se mi stalo poprvé, že by tam něco takového bylo, což je cool. Já samozřejmě opravím a doufám, že se mi nic nestane, jakože nějaká elektřina mnou projde, aby mi neumřela nebo něco takového. A vlastně jako to je náš jako nový zaměstnanec, nebo jak to mám jako chápat? Asi jsme opravili. Bylo ta robotika, což já z robotiku nemám nic zkušeného s touhletou holkou, takže bylo asi dobrý, naše roboto si to zvládnul, ale samozřejmě já se s ním jako chci představit, protože mě zajímá, kdo to je. Jako, asi prostě náš kolega. Budeme kamarádi. Budeme kamarádi, to rozhodně budeme. Dobře, necháme se tady kamušit a já budu dělat další úkoly a vrátíme se tady. Až pokud teda něco nebude dost zajímavého, anebo spíš až půjdem doma. Už jsme doma a nechali jsme dělat Macondu, aby dělala dort, aby jsme mohli teda holky vyrůst. Můj update tady v téhletý stavbě, jo, první co vám tady ukážu, tak je, že jsem tady zrušila naše dva pokoje pro holky, rozšířila jsem o jeden slot tuhletu koupelnu a udělala jsem druhý patro, jakoby. Celku mi to jakoby chybělo a zároveň jsem udělala jakoby větší prostor dole, takže máme i jídelní stůl, který snad budeme do budoucna využívat a zároveň jsem tady udělala fakt moc hezký pokoje, samozřejmě naše Cassandra má větší, takovej to, co vlastně měla dole a zároveň bylo i vedle chodbě, tak jsem jí to dala všechno do pokoje hezky. Zároveň jsem tady teda malý, upřímně Roxy, jsem udělala teda malinký pokojíček, co měla i dole, trošku mám myslím, že větší, ale do budoucna se určitě jí bude zvětšovat a zároveň jsem tady udělala takovou jako studovnu, odpočívárnu, já nevím, ale musím říct, že se mi to jako líbí. Je to hodně jednoduchý, že jsem jenom rozšířila náš prostor, kde můžeme vlastně být a zároveň se nám tady udělal větší prostor, takže to je náhodou fajn, že to je takový, není to tak naplácaný na sebe, takže jsem ráda, že jsem tohle udělala a vlastně jsem během té doby, co jsem hrála, tak jsem jenom zvyšovala naše dovednosti, který prostě budeme tentokrát už využívat za chvíli a tentokrát, nebo teďka je necháme vyrůst, necháme říct malou Roxy, protože je mladší a má... Ano, mi to hned začalo žrát. Makando, tak jdeš vařit znova. Teda péct, jdeš dělat dort znova. Chápete to, Ježíš, to je nenažeranec. Bože, teď už mi to nikdo nesežerta, jo? Takže malá Roxy, ne přidat narozeninové svíčky, já to musím dát do prostředka stolu. Přidat narozeninové svíčky. Super. Krása. A dáme si něco si přát. Vlastně Roxy necháme upravit, samozřejmě by byla jako cool teenager, uvidíme, co jí dáme, to vlastně jako Sandru jsme měli celkem dotmavý barvy, tady bysme to, ještě nevím, jak bude nechávat dělat, ale jsem na ní zvědavá. Myslím si, že vlastně u Cassandry jsme dávali teda víc do, ne že studování, ale do kreativity a zároveň jsme z ní chtěli mít tohle. A tuhle tu necháme teda do technických věcí opět. Nebo to necháme jako dle rodičů, takže tam určitě dáme i vzdělání. Protože mimořádný intelekt, počítačový kouzelník, celkem mě jako zajímají počítače a technika, co jsem si tak všimla takhle. Takže jedno z toho, asi počítačový genius bude. Bude to perfekcionista. Jo, to bude taková prostě tak šprtka. No, teda rozhodně postavila po mamince. Vidíte ty boky, ten zadek. Takže, ježíš, ale musí se nechat, že ty krátký výplasy jako fakt sluší. Vypadá jak šprt. Ne, jakože mega jí to sluší. Opravdu se kde vypadá úplně jinak, což jsem strašně ráda, protože nechtěla jsem mít jako úplně stejný nový výstřelek, jasný vaření, okej. Okay. Takže mě jde zase navštívit upír na tebe dlabu, necháme tady dceru další, necháme vyrůst a taky upravíme do dospělý a samozřejmě podáme žádost na vysokou školu. Opět já ji znova budu dávat jakože to, tak to je pro mě novinka, tohle je možná nový, protože stále ji nechám u tohohle toho, u toho kouzla Čáry a Máry. A dám geniálně rozhodně ne, něco veselá, jo, bude veselá.
Krása, dcery nám vyrostly, tak je necháme upravit, nebo rovnou dáme to, aby Cassandra podala přihlášku na univerzitu a rovnou požádáme teda o stipendia, který snad budeme potřebovat, nebo jako já mám hodně peněz, jo, ale no, když budeme na těch studijních kolejích, tak to bude asi masakr. Tak, to už jsme měli a jdeme teda nechat upravit, protože to je velmi důležité. Možná ji asi necháme převlíknout. Tohle se už moc taky nehodí. Nechám ji asi pro tu černou, ale trošku ji převlečeme, protože to se už moc nehodí na... I když jak ono jí to strašně sluší, jo? O, tak tohle se mi líbí. Čumte na to, jak tam má ty špice. Myslím si, že je to strašně hezky minimalistický. Ale taky hezky, jo. Ale tohle se mi líbí víc. Takový hezky minimalistický, tmavý, tmavý. Na to, že je teda archeoložka, protože to jí sluší. Možná jenom to triko změníme ještě. Kombinace level 1000. Jo, nechám jít tohle, i když jako... Jo, nechám jít tohleto. To se mi líbí, jenom ještě teda ty boty vyměníme. Wow! Trošku něco tady máme novýho, teda dle mého novýho. Já jakoby přímo jako úplně jakože nedělám ty simíky jakože úplně detailně, jo. Vím, že tady jsou chlupy, to už jsme věděli. Ale co je podle mě novýho, tak jsou tady vary na krátce, což jsou znamínka různý, strie, což je kůže jako takovouhle něco vůbec přidali, to by mě asi jako nenapadlo vůbec jako přidat do simíků. Ale určitě je to fajn a zároveň i to, že třeba když máte cukrovku, tak jak se třeba pícháte nebo takhle a různý, jo hustý, tak to je pro mě novinka. Já si vzpomínám teďka, když jsme dělali ty nechty, jestli si vzpomínáte na to, tak já jsem, vidíme je, ale předtím to prostě vidět nebylo, nevím, prostě nějaký divný. Tak ježišmara, tak moje oblíbená nováčnost je, že děláme takovýhle nechty, teda mi se líbí tyhle ty, jako k ní to prostě strašně jako sedí. Ale mohli bychom jí teda dát na to, že už je jako starší, takže jsme jí mohli dát jako světlejší, a to nemáme celou dobu jenom ty černý. A rozhodně by se mi líbil i prstýnek. Jo, ona to má jenom na té druhé straně. Ojojo, divný, že to má jenom tu jednu ruku. Jedno, co jí dám, prostě něco jí tam naprcáme a všechno tam má prostě. Rozhodně, co jí ještě změníme, tak je ksicht. Ksicht, protože jí mám vady na to, čím to já mám vrásky. Jak to, že mám vrásky? Proč mám vrásky jako? Bože, vypadal jsem fakt staře, už je teda nemáme, jo. Fuh, díky bohu. No, Cassandru asi máme, strašně dlouho jsem přemýšlel na to, jak jí dát vlasy, jo. Protože se mi žádný nelíbily, krom těch, který má ty, co máme u mořský pany. Tak si mi zkusila dát tohleto, trošku jsme ji nelíčili a jako nevypadá to až tak úplně blbě. Takže bychom ji to asi teoreticky mohli nechat. Teďka se jdem vrhnout na naší malou šprtu. Která vypadá totálně jinak. A rozhodně to bude takový ten studijní typ, ale ne úplně taková mamina, jo, to zase ne. Ježiš, já jsem úplně zapomněla, že je vlkodlak. Tady trochu vypadá jak Velma. Z SRO, ježišmarja, no víte, co myslím. Tak prostě ta Velma vypadá. Brýle asi nechám. Celku se mi líbí takovýhle outfit, trošku je takový jednoduchý. Asi takový styl jako já bych asi řekla, ale jakože jí to celku sedí. Zbytek dodělám, zároveň ještě teda změním nějak asi vřadná, to jsem ještě teda nešáhla. Břímě ty vlasy asi možná nechám, že jí to jakože sluší. Nebudu to přepácávat s ní nějak extra, ale samozřejmě bych chtěla, aby měla doplňky do toho stylu jako vlkodlaka, což jako piercing. Jo, tam dáme. Kroužky v nose jsou až moc. Nechtý dám takovýhle, trošku jiný, než co měla ségra, že jsou takový, jako jsou taky jako do špičky, ale není to úplně extrém, i když, ne, tyhle ty se mi líbí. Mí jsou takový i decentnější, bych řekla. Dokonce můžeme upravit i nechty na nohu, jo. Ty mi stejně je neukazuje, takže ji necháme takhle. Jdem se podívat na formu zvířecí simíka Roxy z Lovosným. A ona je celá černá, trošku se toho bojím. Takhle prakticky neměla čumák. Proč je zakrát celá černá? Vy takhle ani nemá máma, ne? Ne, ta celá šedivá, tak to je, to je černá. Rozhodně jí oblíknu nějak, i když jako ona může být jako bez trika i bez kalhot, jo, a bez všeho vlastně. Tak, takhle bude pobíhat, ale to je divný, prostě jak je celá černá. Triko jí necháme, jak to vypadá, že vůbec něco na sobě má. Černou ji necháme, ale co jí dát, aby to nevypadalo tak blbý? Na mý spodní prádlo. Ne, to rozhodně ne.
Ty, já nevím. Budíš, necháme takhle, proč se kramáš? Jo, my zase máme tu... No, nevím, mě zajímalo, proč je černá. A jí můžu upravit i uši. Ježiš, jak jí už měla předtím tyhle? Nebo tyhle? Tyhle? Já nevím, asi tyhle. Nevím. Ježiš, je tak divný, jak tam nemá nic. Ježišmarja. To můžete jí upravit zuby. Vidíte, já jsem taky nikdy nekoušla, až jí tam chybí, ne? Necháme jí to, co má. Srst na bradě. Dobře, ta není vidět. Takže jako to. Jo, jo. Nějaký vůbec náhrdatík, že vidíme, že tam něco má. A i piercing. Takhle aspoň vidíme, kde má nos. Jo, vidíte, tady je nos. To jí klidně necháme, stejně jako by to neuvidíme vlastně extra jako často nebo takhle. No ale dobrý no, tak dost zajímavá podoba. Nevím, po komu to má, ale je to cool. Já jsem zát nikdy neměla jakože dítě vlkodlaka. Myslím si, že ne zrovna, jakože, takže jsem ráda, že to mám a že to vypadá fakt divně. Takže bych řekla, že pro ně je úplně všechno nový, samozřejmě už máme nějaký 3 body, protože už něco máme, ale tak určitě tam dáme něco, co je jako úplně míru milovného. Možná jsme měli přeměnit i ten pokoj nahoře, ale pora, teďka tam chvilku vydrží a i to pak předělám za kamerou. Segra má teda už nějakou něco a teďka už jenom čekáme, až dostaneme dopis o tom, že jsme byli přijetí na školu. Teďka mě jako tak jako vlastně napadá, že já můžu svoji dceru nějak učit vlastně bojovat a takhle jako tím vlkodlakem. Oh, cool. Můžeš přestat prosím zírat na ten... Do toho měsíce! Dobrý, krása. Vystrašená. Vždyť už není tma, tyvoko. Jak? Podívat se a vlkodlší zážitky. My budeme vyprávět, jak nevím, co jsme zakousli, králíka nebo něco. Bo to jsme vlastně nedělali. Ale co kdyby jo? Teda připadám si jak makana, kdyby byla anorektička. Co je tady další novýho? Kdo nevíte, píšte mi to celkem často, ale kdo to neví, tak teďka vychází dodatek ohledně koní. Já si ho zatím přizovat nebudu, protože nejsem fanoušek úplně do koní a zatím nevím, co od toho mám očekávat. Tak přidali jediný, co jakoby, že je to zrovna dneska, co to vychází, myslím, tak je tady probírat strach z koní. Což je zajímavý, že každý simík zatím z mý rodiny přesně tohle to má, že jako probírat strach z koní. Což nic jiného zatím nepřidali, jakože nevím, zda ještě něco přidali, ale třeba hodně dětí, tak tam něco přidali. Tím se zabírat zatím nebudem, zatím budeme jenom tady učit přetahování, protože vlastně s tím třeba přeměrování by to mohla udělat. Jasný, my se ještě neumíme vlastně přeměňovat. Jasný, no prostě, tady budeme se snažit co nejrychleji tady s Roxy začít dělat něco, aby jsme byli teda už vlkodlák. Bude to ještě chvilku nějakou dobu trvat, ale ono to přijde pak s úplněm, který nevím, kdy má přijít, ale jo, dorůstající myslíte, že až za dlouho, takže dobrý. Ale konečně bude mít Makanda někoho, s kým si o tom může popovídat, což jsme určitě všichni rádi. Někdo mi teďka se vzpomínám, že mi ještě někdo psal do komentářů, že mám strašně štěstí na holky. Je to pravda, já mám většinou vždycky v těch simkách holky než kluky, což zatím jsme měli asi jenom dvakrát nebo něco takového, což jako vůbec nejsem naštvaná nebo takhle, že mi to je v celku jedno, jestli to je holka nebo kluk. Myslím si, že takhle to mělo chodit i normálně. A co mě tak jako přivádí k myšlence? Měli jsme přítele našeho Oldřicha, ale že je teenager a já hold ho budu buď nechat vyrůst. A nebo jestli vyroste sám, to nevím, ale zatím to dělat nebudu, já si můžu hezky vysvukou a pak uvidíme, jak se s ním rozhodnem, co dále, jestli s ním budem či nebudem. A zároveň mě pak přivádí myšlenka k tomu, že Roxy budeme muset taky někoho najít, teda možná uvidíme. Píš ne, zůstane sama. Vlastně my jsme mohli zbalit tu jeho ségru. Uvidíme. Dopis o přijetí, přijali mě. Já rozhodně dám přednost této škole, to je vlevo. Zároveň Mazlíček Vern utíká z domova. Bože, on se stejně vrátí, jo, ale on se mu asi nelíbilo, nevím. A jdem se zase teda na univerzitu, zároveň nemůže, protože nám na 12 hodin vypli elektřinu. Bože, no tak nevadí, seznám se za stipendie. Sakra, se dobrý, to už jsme zvládli. Tím pádem já hold počkám 12 hodin a pak teda bohužel budu si muset teda konečně něco teda vybrat. Spolužáka Oldřich, a počkej, není to můj spolužák ze školy. Není to ten její přítel? To je můj Oldřich, že jo? Ona si přivedla mý... No to je... Ty jsi přivedla mýho budoucího manžela, mě ho chceš přebrat, že jo? Oldřichu.
Jseš můj nejjiný, tak se s tím pokecáme, jo, protože to si budem, já už jsem s tím dlouho nemluvila, jakože fakt dlouho. Velmi naštvaný, proč jsi jako velmi naštvaný? Já tady mám hrozný bordel, jak tak koukám. Opět budu muset pak nastartovat mezi nimi takovou tu vášeň, kterou prostě bude až po vysoký nebo až vyrostat. Na to, že jsme vyrostli, tak tam stále máme, že to je můj přítel, to je moc hezký. Jednou zase bude, no. Ale teďka bohužel s tím nemůžu nic dělat, protože je to jiná věková kategorie. Je 12 hodin, už mi pravděpodobně uplynulo, prosím. Ne, neuplynulo. Bože můj. Napsali jsme někomu textovku a už hodinu se mi neozval. Jejda, to je tak nemilé. Sakra, když už bude ta elektřina? Na to, že se ptala svý ségry, tak už máme první úroveň rodičovství, což je jako hezký. Myslím si, že do budoucna se nám to určitě bude hodit, ale ne teď. Budíš světlo, elektřina jde, jdem se zapsat na univerzitu. Bože, to bylo těžký. Takže jdeme sem. Roboticky nadaný zas tak nejsme, takže jdeme rozhodně doleva. A co si vybereme? Mně se v celku tady zalíbila lékař, to jsem ještě myslím, že jako tuhle tu profesi jsem moc ještě jako nedělala. Že bychom se učili asi pravděpodobně biologii. Dáme rovnou 4 předměty, ať to mám zase rychle za sebou. Myslím si, že ty 4 nebo 3 týdny, který tam strávíme, nám budou stačit. Nic volitelného tam nemám, jakože to stejně budu dělat fotbal. Já nechápu, proč tam je daný ještě ten fotbal, no nic jdeme dál. A jdeme na vysokoškolskou kolej, dračí hala, vysokoškolská kolej útemného křídla. Takový baráček, méně lidí. Náklady na semestr je tady 163. Tady je teda hodně očivně, tam jde prostě jenom pár lidí. A nebo obří budova, kde to je jako fakt... Dilema. Počet postelí 10 pouze studenti, bez omezení na základě pohlaví, žádná přístupnost. Počet postelí 4. Já se bojím, že když tam bude těch počet postelí 10, že tam bude těch 10 simíků, tak já to jako asi nebudu psychicky zvládat, že tam je strašně moc lidí. Takže já možná asi zůstanu těch 4. Jo, jsem srap, přiznávám. Ale radši uděláme takový menší rozjezd, až budeme vidět, do čeho jdeme, tak třeba s tou mladší sejrou budeme chodit teda na těch 10 postelí nebo do té větší budovy. Takže jdeme sem. Získala jsem stipendia, což je skvělý, takže náklady mám pouze 368 dolarů. Samozřejmě asi budu normálně z domácnosti platit a ne zaplatit pomocí studentské půjčky. Takže to necháme takhle. Necháme to takhle. A jdu tam teda jenom já. Samozřejmě dáme nějaký peníze, aby tam nebyla na prázdno. Takže jenom třeba 10 000, to by mohlo stačit. To je tisícovka, tak ještě nula. Má 11 000 simoleonů, to by možná mohlo stačit. Popřípadně si najdeme nějakou brigádu. Takže jdem si projít naše studentské místo. I jako na to, že to je celku jako velký, tak to vypadá strašně malince, protože je to strašně přepácený. Ale máme tady počítač, jedna koupelna tady, jeden pokoj tady s nějakým týpkem. Kazuki, dobře. Jdeme nahoru, tady je teda druhý pokoj, dobře, tady počítač není a druhá koupelna. Dobrá, na to, že tady je odpadkový koš, tak teďka si říkám, ne odpadkový koš, koš na prádlo, tak si říkám, kde je sakra pračka. Budem doufat, že tady nikde není, nevidím jí. No a tohle bude teda náš byt, dalo by se říct, než barák, byt budem říkat, protože vlastně náš pokoj. Bude náš pokoj na teďka školní léta. Já se začínám bát. Takže tak, pokračování bude příště, doufám, že se vám to líbilo a když tak mi napište nějaký rady, jestli s tímhle tím máte zkušenosti, já ne, takže to bude pro mě premiéra, takže tak. No nic, příště, mějte se krásně a čus.